Amen. Proto dávej pozor na to, jak žiješ. Dávej pozor na to, jaké máš postoje v srdce, čemu věříš, s kým se stýkáš, s kým se přátelíš, co sleduješ na internetu, co sledují tvé děti na internetu. Víte, jak je populární sledovat různé služby na internetu, že? Ten dělá živé vysílání, ty jo, tam máte, ty jo, tam dělá ten. Víš, jak je to nebezpečné? Protože může přijít jed do tvého života. Pokud ten člověk je v hříchu a dává ti nějakou službu. A ty řekneš, ale to jsou křesťané, to je církev. No a ty víš, že si ten pastor nežije v hříchu a nevede do hříchu celou církev? Víš o tom? Znáš toho pastora? Víš, jaký je? Víš co? No, jestli nevíš, tak proč vlastně ho posloucháš vůbec? Nemáš svoje pastory? Nemáš sám Bibli doma na čtení? Proč? Je taková nová móda, ale všichni jsme křesťané a všichni můžeme pozorovat všechny a sledovat všechny služby, které jsou na YouTube, na internetu, na Instagramu, na Facebooku. Jo? Jak poznáš, jaký charakter má ten člověk? Nepoznáš, protože tam jenom vidíš nějaký obraz. Nějaký obraz. Nevíš, že si on nežije v hříchu. Ale pokud to víš, no tak už to víš, že? Dokonce. A Pán říká, nestýkejte se s takovýmato lidma. Já se zeptám, posloucháš Boží slovo v této oblasti? Nesleduješ tyto služby, služebníky, kteří třeba jsou v hříchu, jsou vyloženě ve špatných postojích a dělají služby? Neměli bychom je sledovat. Neměli bychom je mít ani ve přátelích. Neměli bychom je mít jakoby ve spojení. Neměli bychom s nima se bavit. Někteří to nechápou a řeknou, ale však máme milovat všechny. No miluj všechny, ale přátelství udržuj jenom s těmi, které ti Bůh ukazuje, že máš mít. A s těmi, kteří ctí slovo a pravdu. Ne, kteří to nectí. Kteří nejdou za pravdou. S těma se nemáš přátelit. Milovat ano, ale ne přátelit. V tom je velký rozdíl. V tom je velký rozdíl. Kdyby ten člověk byl nad propastí a umíral a byl to třeba nějaký falešný člověk, tak máme mu poskytnout pomoc. Máme mu nabídnout ruku a vytáhnout ho. Ale potom já s ním nepůjdu pít kávu, jestli to je buddhista nebo nějaký falešný ten. Já mu budu spíš kázat Krista a když nechce, anebo když si řekne, jo, já jsem křesťan, ale stejně jsem v hříchu, tak co máme udělat? Odvrátit se od něho. A s takovým člověkem ani nejíst. Ano, pomohli jsme ti, ano, milujeme tě, nemáme nic proti tobě, ale nebudeme s tebou udržovat žádný vztah a nějakou komunikaci. Toto říká Boží slovo. Pokud toto křesťan nedělá, ale přátelí se s kýmkoliv, kdo jenom řekne, že je věřící, ale přitom nectí pravdu a nectí slova Ježíše Krista a prostě dělá si z toho holubník, tak vlastně ten člověk neposlouchá Krista, který se s ním přátelí. A pokud si to ty, tak neposloucháš Boží slovo, protože Boží slovo říká jasně, i na jiném místě, že máme vidět ze jejich středu a oddělte se. Že se máme oddělit od lidí, kteří nejdou za Kristem. Kteří dovolují hřích, kteří říkají hříchu, že to je v pořádku. Kteří převrací pravdu, ale říkají si, že jsou křesťané.